Železniční přejezd mezi Dolním Benešovem a Boleticemi byl v dopoledních hodinách z důvodu stržení sdělovacího vedení omezen. Přivolána byla hasičská jednotka z Ostravy a Hlučína. Tady je problém tady v tom, víte, jak tady to mají oni nízké. Projíždějící nákladní auto strhlo kabel sdělovacího a zabezpečovacího zařízení, který vedl nad přejezdem. Přetrhl tento kabel a vylomil vlastně dva sloupy, které to držely, tenhle kabel. Navíc byla také přivolána policie. Příčina je šetření i škoda, jaká bude. Situace díky všem přítomným složkám byla rychle zvládnutá. Vlaky mohly jezdit dále jen s menším omezením. Vše je nadále v šetření. Dolního Benešova, Markéta Janíková.